Já měl super jako kluka na pokoji, mazáka takového spolubydlícího. Jak se jmenoval? Turner Stevenson. Byl z Montrealu, překvapivě byl vybraný jako skoro v prvním kole a hrál potom ve čtvrtý pětce. Ale to byl můj parťák a on v 6 hodin, 7 hodin vždycky už byl na pokoji, jenže on měl už sobě flašku vína. Ale druhý den hrál fantasticky, jako byl vždycky, nechal všechno na tom ledě, takže jako... A kdo byl největší alkáč v Jersey? Druhej. Musím říct, že třeba Marty Brodor, ten měl opravdu rád pivo. Jakože ten si... A to... Ne, že by byl alkoholik, ale měl prostě rád pivo a dal si ho každý večer, jako šel na... A víte, jak to je, tam v Americe ty piva taky jako to nemá žádnou sílu, že jo? No to není pivo. Tam nebyly jenom dva kousky. A vždycky si dál jako... A druhý den prostě jako jeden z nejlepších golmanů v historii. A sranda byla, že já jsem seděl vedle něj vždycky v kabině a všem to vyprávím. On měl po každý jako mezi třetinou jednu Pepsi Colu. Před zápasem Pepsi Colu a to pil, to byl jeho drink, že jo, Gatorade a všechno, co teďkom je, a on byl na Pepsi Cole. A to nevíme, co měl ještě v té flašce na bráně. Zatím to je pravda. To bylo tajemství.